Ciao. Before the Clash, osmička, Ostrava a Datel versus Čuňa, teda Čony. Jdeme na to. Jdeme na to. Přátelé, dobrý den. Vítám vás u další série pořadu Before the Clash. Zdarec Lesy. Jako vždycky se hlásím z duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu celé České republice. No o tom by se dalo pochybovat, ale dobrý, pojďme. Než se pustíme do první epizody v rámci této série, a jistě dobře víte, že mými dnešními hosty budou Datel a Čony. 20 minut jsme na to koukali, no, nebo možná díl, takže jo. Tak tady mám avizované překvapení. Snexy, pojď za mnou. Snexy, zdravím tě. Čau lidi, zdravím, jsi fandy. Ahoj, ahoj. Čau, si, čau. Snexy, ty jsi na tiskovce nebyl, bohužel jsi nemohl dorazit. Řekni divákům a fanouškům, co se stalo, proč jsi nebyl přítomen. Odvíkačka od mašťovna. Takže já se omlouvám fanouškům, že jsem nestihl tiskovku, kde to byly Brklu a já jsem měl covid, no. Byl jsem prostě izolovaný. Já se koukám, že to docela dohnal. Ten covid, už mám negativní testy, řešili to mý doktoři normálně tady s federací. Já nemám co říct, no. Jsem zdravý a těším se do zápasu. Předpokládám, že jsi tiskovku sledoval. Viděl jsi výstup tvého soupeře Martina Kociana, který si tu show v podstatě ukradl pro sebe. No tak jako úplně ne, ale každému bylo jasný, že Martin Kocián ani nevěděl, kde je. Ten to měl, ten šňupl vagón celý, tyjo. Byla tam velké brýkule, velkou show a byl jedním z těch nejsilnějších momentů a nejvýraznější bojovníků v rámci tiskovky. Jak moc ti to je líto, nebo jak moc tě to mrzelo, že tam nemůžeš být s náma? Tak byly to brýkule, já jsem na to koukal, chaos nad chaos, zase samozřejmě lítalo to tam. Já jsem tam chyběl, viděl jsem jenom jakoby polovinu, ale musím říct, že tady pan Kocián, moje segra ho měla pokojíčku, já kvůli tomu musel přemalovat a prostě vyfasuje, takhle to je. A já dostanu ban na Twitchi, protože někdo se neumí vyjadřovat, skvělý. Jsem proti tomu. Ne, aby ti to nebylo líto a divákům, aby to nebylo líto a neošidili bychom vás o žádný stare down, tak tady Martina dneska máme a dáme si váš první stare down. Dobře. Tak. Martine? Kluci. Pojďte si na stare down. Ježišmarja, proč ten Snakes tak hraje, tyjo, to je špatný. V klidu borče. Pojďte. No, Snakesy, ty už dobrý, máš dobrý, na Martina tam, spadeno. Já mám takovej pocit, že vím, kdo dostane do škopku. Počkej zápase, kamo. Dobře, kluci, děkuju. Tak první sterna máte za sebou. Přátelé, tohle to byl úvod. Posuneme se dál. Za pár vteřin jsme zpátky. To bylo jako na start, jakože na nažhavení, aby jsme si uvědomili, co nás čeká. Au. Hlásíme se zpátky. Teďka už u stolu s mými dnešními hosty, kteří budou tím hlavním tématem. Jako je teda fakt, že Datel je proti Čonymu hrozně velký takhle, ale Datel to má nafoukaný. Dnešního Beforu je tady Datel a Čony. Pánové, vítám vás u dnešního vysílání. Já jsem si vždycky říkal, že gepardí vzor je na holkách hrozně nevkusný, ale když se koukám na gepardí vzor na Datlovi, tak se mě začíná chtít normálně zvracet. Moje dva dnešní hosty asi nemusím úplně představovat. Oba dva už se v Clashu objevili, jsou poměrně známé tváře z internetu. Marku, ty jsi v Clashi od začátku, byl jsi účastníkem prvního Clashe, účastníkem hlavního zápasu v rámci prvního Clashe, tehdy s Verčetym, jsi známý youtuber, dneska influencer, streamer, takže známá tvář. Čony, ty jsi jeden z největších a momentálně nejaktivnějších internetu, streamerů. Já ti říkám, nejseš tady na TikToku. Praštím ti jednu. Clash of the Stars 8. První Before the Clash. Absolutně, totálně nejnudnější. Na začátku cirkus, mouka lítala, jata, tarada, berou z cihadra. Zase já vám to ukážu, lidi. Tak on jde. Já se tě bojím, Snakesy, s tebou v životě nepůjdu. Ty seš nikdy. Jsi fakt šašek. Tady máš. Tak doufám, že jsme slyšet, že Marek měl taky otázku správnou. Je to.
Snakesy. Co zkoušíš? Co zkoušíš? Jak to ty vyfasuješ, kámo? Co zkoušíš? On mi řekl, že si to chce dát se mnou a s Kubou, že dva na jedno. Ach jo. No jo, no. No jo, no. Co děláš, ty vole? Ať se sklidníš trochu, jsi moc vyhrocenej. Pak Johnny trošičku intelektuálně nezabral, zasekl se jak gramofonová deska. Taky nic moc. Že pokud tě neporazím v prvním kole, tak tím pádem ty končíš. Ne, pokud... A jo, jo, ach jo. A teď po mě poslouchej dobře. Jeděj, chovej se normálně. Tak ty jo? Se chovej normálně, ty tady děláš... Já chci s tebou normálně mluvit. No to vidím, ty, že se mnou chceš. No protože mluvíš... Půjde, já vám to řeknu lidi, jak to bylo, ty vám to dám, nedávej nic na Instagram, nedělej špínu. Teď mluvíš ty, mluv. Ty říkáš furt, počkej, já ti to dořeknu, ty říkáš furt sportovně tyhle, tak se tak chovej. A co je nesportovního na tom, že to sportovně, to nevytahuj už nic, už od dneška nevytahuj, nemáš stejně nic. Co je nesportovního na tom, že tady lžeš? Že pokud mě porazíš v prvním kole, tak tím pádem prej se už tady neukáže. Sám víš, kolik lidí, co už řeklo v kleši, nedodrželo nikdy nikdo nic. Já ti jenom chci říct, že pokud mě neporazíš v prvním kole, kamaráde, já jsem vyhrál. Bereš to? Dáme se na to ruku? Já to beru. Bereš to? Jakože jsi vyhrál, já jsem řekl, že se neukážeš. Ne. Proč? Ty si myslíš, protože, že mě porazíš? Protože vím, že tě v prvním kole porazím. Koukej, tohle, myslíš si to? Já si tady teď s tebou podám ruku na to, že to platí, že řeknu tady, že když vydrží do druhého kola, že jsi vyhrál, a pak se stane, vole, to, že tam začneš ty kleci běhat a 3 minuty tě tam budu honit, vole, tak to je asi jasný, že pak to nemůžu v prvním kole vyhrát. A ty to budeš dělat jen kvůli tomu, aby ses dostal do druhého kola a vyhrál si, vole. To už je, vole... To je jedno, co tam budu dělat. To je právě jedno. Ježiši Kriste, to je prostě... Hele, přehled velmi nízkýho IQ, ale toto Johnny zkusil zahrát dobře a moc to neprošlo, no. Ty jsi naběhl. Naběhl. To, co jsem řekl, platí. That's all. Tady si s tebou ruku podávat nebudu, vole. Na tebe, vole. Nechceš, tady... takže to nepřijímáš. Já ti tady teď něco říkám. Říkám lidem, že to, co jsem jim slíbil na té tiskovce, když jsem tam volal, tak platí. Ale s tebou si na nic ruku podávat nebudu, vole. A proč ne? Jako chlap, nechceš mi dát ruku. Protože se s tebou ruku nechce podávat s takovou špínou, ty vole. OK. Jo. Počkej, takže to nebereš to. První kole, jestli mě neporazíš, já... Johnny by si mohl poposednout. Já jsem vyhrál. Jestli tě v prvním kole neporazím, tak nepůjdu do kleše už. Okay. Zápas pokračuje dál a nevyhrál si, vole. OK, první kole. A ty šlápnu v druhém kole na hlavu, vole. OK, v prvním kole uvidíš těžkou bitku. Tobě nechutnají rány, já to moc dobře vím. Já to vím, dáš, dostaneš jednu a hned bam, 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 na zem. Ty to víš moc dobře vlastně, ty jsi měl jeden zápas s Krokou, no. Mm-hmm. Tak... A co ty víš, co já jsem dělal? Mimo kleš, když jsem nešel ještě vidět, co ty víš? Další armádní expert? Jo. To úplně... No tak nekomentuj mě, ty vůbec nevíš. Vidím ti to na očích, vole, jak jsi vyklepanej, vole, skoro brečíš, ty vole. Jo. Datel dal výzvu Bejrovi. Absolutně netuším proč, když se Bayer sebral a emigroval do Red Faceu, ale hele, Bayer je významná tvář, takže asi jo, asi by bylo dobrý, kdyby se ke kleši vrátil, protože promo a sledovanost a cringe prostě baví. Jako další soupeř, já bych byl rád, kdyby Aleš Bayer nebyl taková chtěle a vrátil se tam, kam patří, a to je tady, na tohle místo, a dal si to se mnou na příštím kleši, protože když furt někdo říká, že se vybírám méně těžký soupeře, myslím teď jako váhově, tak mám pocit, že Bejre je možná i těžší než já, takže Bejre, říkám tady na tebe a... Tohle toho chci já, vole, co tady děláš, ty vole? Ty chceš úplně každýho, ne? Po něm jdeš ty. To chceme všichni, jak to vidím. No a věčná otázka, datle sypeš? Přiznej to, ty sypeš. Hele, profici se zhodli, lesy se zhodl, že datel narostl podezřele rychle. Samozřejmě mohl by být geneticky unikátní, mohl by být geneticky výtečný a úžasný a mohl by narůst během velmi krátké chvilky, ale to je vysoce nepravděpodobné. Díky tomu odulímu, nateklýmu kopačáku, který mu říká hlava, a díky dalším jistým aspektům by se dalo předpokládat, že datel opravdu sypal nebo ještě pořád sype. Závěrem, co z toho? Nic, díky, je to jedno. Toto byl absolutně nejnudnější before, jaký jsem dlouho neviděl.
začátek dobrý, dobrý nájezd a pak a jenom urážky a nic vlastně, nic. Dobře, druhá otázka. Na tohle, na tebe. Mě mrzí. Vláďa Videos řekl ve videu, bylo to myslím na The Mac, byl to nějaký prank, volal mu asi Sipiřan, že Datel hrozně sype. Co ty na to? Počkej, pojď se přiznat už. Dám ti ocenit za týho božišťáka, ti dám, ty vole, když se přiznáš. Já sypu hodně kreatinu, hodně proteinu. Znamená, že... Hej, profesionální kulturisti se zhodli. Zhodli se na tom jiní lidi. Říkal to i Lesy, že Datel sype jak urvanej. Že narostlo strašně rychle, ale OK. Sypeš? Sypu kreatin, sypu protein. Jo? No. A z toho mu tak napuchla hlava. Joup. Zajímalo by mě, jestli bylo možné, aby si konečně dal odpověď ano nebo ne, čistě ano nebo ne na to ohledně těch steroidů. Vím, že jsi říkal na detektoru něco, doktory... Se rozčáš, prostě kámo, se rozčáš. Já jsem tady na to už odpovídal, takže asi tím... Neodpoví na to, vyhýbá se tomu, protože kdyby řekl ne, tak bude lhát, a kdyby řekl ano, tak prostě si nasype popel na hlavu, no, tak jako nebude, není potřeba na to odpovídat, že jo? To je v tajnosti tyhle ty věci. Ahoj, Lesy. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Ale já jsem Nikol z Německa a chtěl jako si pozdravit Čoliho a chci slyšet od Datla, proč prostě sype. Mě už na to nebojí odpovídat. Dominik ze Sokolova. Zdravíme, na koho máš otázku? Mám otázku na Datla, proč sype, proč to dělá? Že má svůj potavu. Čemu to je? Celkově za celý before toho na sebe hodně naházeli. Mouka, voda, chybělo, aby tam přistály vajíčka. A troubové tam byly dva rovnou naproti sobě, takže mohli pít nějaký buchtičky. Hrozný. Snakes, ten nějak ztratil pojem o realitě a o tom, že to je before někoho jiného, furt tam probíhal, furt tam prudil, museli ho furt krotit. Tyjo, Snakes to aspoň trošku oživil, musím nechat, ano, ale tak jako celkem dost nevhodně. Já nejsem tady ten, kdo přestrkuje stoly, vole. Snakes, já ti to mátit nebudu. Hej, Snakes by se tam moc motat neměl, jestli nechce, aby mu tam jedná jako plesk, plesk. Hvízdla. Buď v klidu, proti tobě nic. A dám je tohle dva, jsem si Kociána, more, jsem si Kociána a já jdu za videu, kámo, proti tobě a proti třeba Kociánovi, kámo. Snake si. Tak dřív to prostě... Já jsem sem přišel, před ve trojce, to bylo ve trojce. Ty jsi se tvářil jako král tady, jakože nějaký scény. Je tam obojek, pro boha. Pojď do kámo. Tady David. Je král, tak ti to dokáže. Tak jo. První stare down. Snakes. Prostě Snakes. Snakes. Teď nám je pokoj, teď je tady stare down s kukama. Maro, dobré, Maro. Na košťáš ty co je? Maro, půjdu. Oh no. 72 kg na zem, 72. Tak to bodyguardi trošku nepodchytili. Jde držel tam si kurňák, tak jste zvolené, proletěl. Koukejte, jak nemůžete jíchat, koukejte. Mluv, dělej, mluv. Mluv, koukejte. Jenom mě chytl. Vy, já ti říkám, dostaneš jak pes. Ale je fakt, že tohle toto možná pohne s kurzama. Co mělo být? Dobře, děkujeme. Vítoš tu nohu, když kopeš. Tak, přátelé, děkuju vám za dnešní úvodní B4 v rámci této série. Myslím si, že jsme se dozvěděli všechno důležité. No, tyjo. Tohle bylo doslova do písmena utrpení a já nevím, jestli se mi to bude chtít stříhat. Díky za koukání.